YouTube a že vlastně před 3 měsícema jsem tady měl jenom 3000 lidí, jakoby 3000 odběratelů a dneska tady máme přes 60 000 odběratelů, to je jako neuvěřitelný a vlastně mi dochází, jak to strašně rychle vyletělo, že najednou takhle zrazu jsem se vlastně stal nejdoporučovanějším vlastně streamerem tady na platformě a já vám chci strašně moc poděkovat. A děkuji. To jsem si tehdy říkal taky, když jsem bojil jednu starou paní. Nemám k tomu co asi víc dodat.